Čau čau, já jsem Mates a vítám vás u dalšího Let's Play z Rastu, kde jak vidíte dneska nebudeme sami s Kloxem, máme tady další dva hosty, které mají Lamzík a Koziman, kluci. Ahoj. Čau. A samozřejmě teda Klox, a to už taková klasika, Klox nezdraví. Ahoj. Pozdravíš, tak je hodný. A dneska máme plán zase, jako obvykle vlastně co plánujeme, otázka jestli to vyjde nebo ne. Rádi bychom se podívali opět do Launchsiteu, kde jsme byli předtím, našli jsme tam tu Elite Crate, ve kterým nic moc nebylo. Každopádně podíval bych se tam ještě jednou, třeba se nás teďka usměje trošku víc štěstí. Potom se určitě podíváme na nějaký další raid, udělali jsme další charge, máme nějakých 630, takže opět nějaký dveře probijeme. A ještě jsme si řekli, že bychom v dohledné době chtěli se smáhnout Helinu, takže možná si připravíme nějaký base nebo nějakou base na Helinu, to se ještě domluvíme. Každopádně v první řadě by se šel asi do toho Launchsiteu. Já bych to možná splitnul, ale co když třeba, nevím, někdo prostě zůstane dole a někdo půjde nahoru, do TT. Já zůstanu dole, hele. Já taky nechci úplně nahoru. Lamzíku, jak pojď se mnou? No, už to tak vypadá. Tak pojď se mnou, tak my jdeme nahoru. Lamzík je zkušený, takže to v pohodě. Co se Launchsiteu týče, tak Lamzíku veď mě. No. Ne, hele, prostě to tam běhej nějak okolo, já zkusím jenom nahoru na střechu, kde je tata, kde by měla být ta Elite Crate. A to, jako oni by tam měli být i jinde i militárka, že prostě nějak proběhne podle svýho a hlavně si lidi radiaci, protože mu to fakt docela hry, že? Už jí mám na sobě. Běžím se mnou, doufám, ta pít vodu, no. Jo, někdo běží se mnou. Jo, ty seš to, dobré je to. Tank tady už jezdí, jo, bacha. Seká. V klidu. On asi jde po mně, kluci. To je dobrý, chce se kamarádit. No to není moc dobrý. Takhle, pro mě... Co se zkusím zautočit? Pro mě je to dobrý, protože nejde po mně. Jako za to čím bude zkusit, ale jestli máš dost věcí na to, kam nějak dropuje FPS, docela dost teďka. A v pohodě, už dobrý. To ani neslušit, to rádu, víš, to je v klidu. Jasnej. Už ho slyším, jak to jezdí, no, týpek. Ty do něj jdeš, jo, nebo co, kloci? No, já jsem tam docela dobrý úhel, ale asi by to nemělo cenu. Asi nějakou vodu. Jak se na tom, jste v klidu všichni zatím? Jo. To se šlo tudy, ten jde doleva, ne, jestli se dobře pamatuju, nice. Já musím začít trošku pamatovat, tak to tady běhá. Lidi si jinak od té doby, co jsem tady byl, jsme tady nebyli, takže to běžím. Hned jakože další run. Jsem si nějakou vodu. Good. Tak, jsem na střeše. Nice, tak co pak tady máme, hele. Militerka, 23 quality, syringe, 8 skrepu. Tahle obyčejná bedna, já si udělám hlavně, jestli je tady ta elitka. A je tady, a v ně rifle body, palce a 25 skrepu, takže zase nic úplně extra. Čekal by o té elite crate víc, nevím, jestli měli smůlu. A nebo jestli... Na drop je tam jakože klasický. Já si myslím, že rifle body je pro nás už úspěch, jako vždycky. Jako rifle body už se hodí, to určitě. Využijem konečně, jo, no, pravda. Gíry vezmu, dokud mám místo, tak proč je nevzít. Našli jsi něco zajímavého zatím? Já tady mám bednu, nevím, jak se k ní dostat. No, musíš k ní doběhnout, pak zmačnou Ečko a ona se většinou bude. Tak, ještě jedna klasická cedule. Už je cedule se nám hodí, tak je dobrý, že už můžeme craftit ty... cedulový šity. Teď jsem si tu radiaci už docela pohlídal, jsem docela v klidu, mám 60 healthů, už jsem byl nahoře. Už to tady ještě probíhám, ale to není zase tak hardcore, když se člověk hlídá průběžně. Jo, Lamzík tady byl, koukám, prostě ta bedna už není. Nice. Ale tak tady jezdí nějak nepříjemně blízko, kámo. Jo, neslyším. Jo, už podle mě jde k nám, kámo. Já jdu zalíst. Jo, jde sem dovnitř. Jo? Jak zalízám? Pojď do challenge, že s ním nepotřebují, tak co si budem. Se na fast padne radiace. Se na něj podívám, kámo, já ho chci vidět. Jo, viděl jsem ho. Je vevnitř? To jsem ho viděl. Jo, je. Kámo, já bych ho možná vyndal, mě přijde, se na mě ani neotáčí, když se na něj podívám. No, jak mu začneš střílet, ale tak... zkušet to nebudu. Na to kvůli úplně nemám. No, furt nemá nastartováno, jako mě by to típnout, než jsem přehraje motor, jako týpek. Hele, mám supply, máte už supply? Water supply. Supply granát? Tyve, nevím, kámo, říká, co to je, z hlavy. Granát, který když hodíš, tak si přivoláš airdrop. Aha. Ne, nemáme. Tak ho mám já. A ten se dá zkoumat? Právě že ne, to by bylo asi dost easy, jako. Tak si přivoláme airdrop, kámo. To se nemohli. A přivoláš si půlku serveru hlavně. No tak půlka serveru, co to pro nás je, že my jsme tak dobrý, a je, že... A jak hodně přesně padá. Že bychom hodně si to nechali, necháme to spadnout k tomu, že k peci. No, většinou z toho dělá, že hodíš někam k peci nebo na bejzu a on ti spadne přímo na střechu. Střínáš po něm? Jo, já střílím po tom tanku, že? A je v areálu nebo je venku? On se nehejbe, je venku před tou garáží. Už se hejbe. Ano, tamhle, nemůžu vidět. Zatím... Kámo, těma klasickýma nábojem, aby jsme ho neudolali, ani kdyby jsme chtěli, ne? Ty pičo. Co mi chceš? To hituju ho, kámo.
No, na dálku. A obyčejně na náboje, já si myslím, že on vystím náboje. Už jede někam. Jako dal jsem tak 10 hitů, a nevím, proč to dělám, protože myslím, že... Akorát vystím náboje. Já bych na to, ne, já bych na to mé kašle, kámo, na to potřebuješ ty výbušný, že jo. Vyskoč se tady někdo venku na budově, teď spadnul, od nás, jo, dva. Jo, jsem já. Jo. Já jdu pro tu militárku tamhle, že jo. Potřeboval byste odlákali ten tank, aby vole mi tady nestáli všechno celou dobu. Ty škýl na ně nebudeš koukat, vody jde. Ale už jde, už jde. Jo, skočil jsem na to, vody. What the fuck, kámo, děláš si srandu, já jsem tam vylez, vole, a prolezl mi okolo, vole. Pojď pryč toho, ty vole, on tě zabije uvnitř. No a co mám dělat, vole, asi když já tady vylez, tak mi trefí. No on ti trefí i teď? Netrefí. No tak, okej, pojď, on netuší. Mám říkou, půjde vnitř. Počkej, kámo, nenechávejte mě tu. S Bohem. Ticho, on jede sem, podle mě. Postřílí po mě nebo po tobě? Ne, po mě teď. To je dobře. Tak to mám rád. Já mám tady kámo kousek. A teď už na mě nevidí, ale. Jasně, tam je asi pancíř. Ticho. On je tady vedle mě. Kolik kámo už tak? Vedle mě. Hele, ty kam přijde to? Střílíte vy nebo střílí on z těch kulometrů? Nikdo nestřílí. To docela přátelský postřelbo. Tenhle kulomet, kde to střílí? Střílí on, no to jen 249. Když tak to za těma dveřma, takhle ho agruješ na sebe, tak z druhé strany je plot. Z toho plotu jenom vykoukneš, hodíš na jedvece, vykoukneš a konec. Pohoda. Už jde pryč, už je to dobrý. A jo, mám poslední zásobník. No, ale jde zase ke mně, ne? To doufám. Ale tak jdem pryč, já bych šel zpátky. To jdeme k base, hodíme to domů. Jenom takový dotaz. Kde máme base? Jo, kluk se gej, no. Q8. Jo. Prvečku. Ok lidi, tak Kozy tady našel supply granát, který teda přiláká airdrop, přivábí airdrop svým pyžmem a tak. A my ho tady vidíme k naší peci, tak uvidíme, jestli se trefí sem nebo ne. Každopádně máme ho tady, no, tak uvidíme, kam on odjede dolů. You fucking serious. No tak uvidíme, kam to hodí. On se skutál dolů, ne debil. Teď kdyby ho Mate zhodil a jenom haha, dělám si srandu, byl to normální granát. Zdár, kámo, to by se stát mohlo při mý zkušenosti rastu. No vidíme, no, kam to mrskne týpeček. Až teďka budu zbývat se lidi, že jo, protože až teďka uvidí ten drop, kam letí. To je ten stín, to je tady přímo. Lol. Jak to dělají ten stín, viděl jste ten stín, jak tady přeletěl přes base? Ne. Masakr. No jasně, trochu víc na ten jich. Možná jak přesně... jsem mrknul sem do toho rohu, takže jakoby ten rozptyl je větší víc, jako by sem na tu stranu bejsky, no. Jasně, takže to všechno moje chyba. To... řekne týpek, který tady padá ze spece, jo. Já to klidně řeknu, je to tvoje chyba. Kde, vole, kde? Slyšu hlavu. Jeden shot mi dej, ukaž se mi dej jeden shot. Naší tam týpku. Wow. Ale hoši, jako teď možná přijdu týpci a budeme hotoví všichni, jo. V pohodě, kolik jsme full healthy, jsem slyšel. Právě vám to nahoru? Dobrý, no, tak jdeme dolů. Tak já prvně skočím. Au. Byl dobrý nápad, podle mě, já skočím taky. Co tam je, C4? Ne, M5. Lol, co to je tvoje za mačetu, tyhle tohle? Longsword. Kámo, já mám budu tíč, kámo, já jsem udělal to těžký brnění. A budu chyt s longswordem, budu to ještě nemastit. Až někomu dojedeš, vole, tak. Lomzíku. Ano, tati. To je zotrv. Lol. Tak a jdem si researchnout za ten litr skrepu, kámo. Teď mi držte palce, mohla by tam být C4, ty vole. Posledně to byl laser sight, tak uvidíme co teďka. A po druhý. Druhý research za litr. Tak pojď, kámo, pojď, něco pořádnýho. Štrková skoupa. Proč ne? Jako to není špatný, ne úplně. Tak pohodí to. Jako boltka by byla lepší asi, no, ale... No, to by bylo určitě lepší, ale tak jako štroká skoupa jako taky není úplně k zahození, že jo, lepší než laserový side furt. Každopádně, hele, jdem si pobrat nějak věci na ten raid, asi počkáme do rána, protože stejka stmívá a potom půjdeme něco raidnout. A tak jdem. Já v jedný base vím, na kterou jsme kloxy koukali, na kterou jsme přemýšleli, ale nevím, jestli tam půjdem nebo ne. Já nevím, jak jsme říkali, že je podobná tý naší. Jo, vím. Zkusíme ji nebo ne? 34 chargeů. Na kolik máme dveří? Kolik jsem říkal, nějaký 6-7. 8 dveří. Hraď. Tahle baterka z dálky, jo. Down, mrtvej. Já nevím, jestli... Kámoše? Já nemám pomoč, prosím. Je nohej. Já ho zvednu, kámo, ten nemá nic. Kurák. We thought you have a weapon, so sorry. Yep. Jdem. Kámo,
Neprovozuji tam si žádný praktiky, prosím tě, jdeme, jo. Běžte kluci, já si tady s ním ještě chvilku toho. Hráči, dva hráči před náma. Kde? Dole, na tom poli. Jo, já vím, přijdem. Viděj nás. Jo. Jeden by hit. Nebyl za skálu, jo, bacha. Hit, taky. Druhý hit. Dostal kam ode mě dva hity sákáčka, jo, já nechápu, že stojí, když toho hitli. Já to pušnu trochu dopředu, jo. Bíhá jeden pravo. Ten jeden je furt vlevo, podle mě někdy. Jo, jo, bude. Přeběh teďka úplně doprava za pravý skály. Třeba po mně. Jeden je tady vlevo za skálu a ten jeden běžel za tu pravou velkou. Vlevo za skálu týpka nevidím. The fuck? Jo, jenoklej tady. Jo, tak jsem mu. Ten druhý běžel tady za tu velkou vpravo. Má něco zajímavého? Ne. Ani zbraň tam není u něj nějaká. Měl Pythona měl. Tak jsem ty naboje si chceš k tomu ještě. Tady je druhej. Hlava, hity, dostal hodně. Ty já teďka začal nabíjet, já jsem retard. Pojď, hitni ho, kámo, ten je netovaný jak debil. Běžím. Poběžte hlavně za mnou, kdybych chtěl, nemá to AKčko moje. A tady ta base hned. Myslíte, že je jich? To nádobu se asi běžel riskovat. Vidím ho. V rezoně? Leží. Nice. Super. Jsem ještě hitnul na zemi. Pěkně. Vykrvácel? Jsem ještě hitnul na zemi. Ne, to leží. To jsou prostě. To znamená jistota to hit. Nic moc loot. Tak berte to z něj. Já jsem tak nějak jakože fulečka věcí. To mě vůbec. Tom sna prý. Základy Half-Falla a zeď normální klasická na tom. Já bych šel možná ty vole... Tu těma dveřmama. A nebo jít rovnou úplně spodem? Já nevím, no. Bocha, tady je pás na šutru, dneska jaký je tam. Ale tady ten šutr vypadá pěkně. Těma dveřma nahoře bych asi nešel. Šel bych asi spodem. Jako zase, když odpálíme tyhle dveře, tak se dostaneme hned vedle toho železního, jakoby. Protože tam mají železní stěny, očividně. A z nějakého důvodu tam budou železní stěny, podle mě. Víš, jak to myslím? Kde to vidíš? Jo, tady. No tady, tuhle ty dveře odpálíš, víš, tak jsem hned vedle toho železního, to by viděl jo, já to ale osobně. Ty chceš, že jo, do dveří, ne, do železní stěny. No jasný, a tak tam můžou být dveře, že jo, zatím. Budu asi další dveře, no. Tady o ně chodí basic. Jako, minimálně dvě dveře tady půjdem, to je jako jasný, že jo, spíš si myslím, že vícery. Já bych řekl, že tuhle ty dveře budou nejlogičtější z mou úhlu pohledu. Tak jo, no. To by řekl, že tady kámo nic mít nebudou. Tam podle mě se bude dávat loot jakoby z toho, co si tady dají třeba dovnitř tudy, aby nemuseli. To, ne, to bych vůbec neřešil tu bednu. Okej, okay, tak jdem tudy. Ne. Tudy. Tohle teda? Jak vidím tady, jo? Přede mnou. Okej, okay, tak jdem. Tam hodně dvě rovno. Come on, biač. Mám jedna zaslala GG. Zasne to druhá. Tak ne. Jsem viděl, že nezasne, jsem si vás dělal srandu. On jí sebral, teď jí sebral, kámo, tak já nevím. Předtím tě zapaloval, kluk, jsi si říkal. Jo. Tak teď jí sebral, třeba se dá jí zapalit, třeba to Ečko podržím nebo něco. Ne, to neskoušejte náhodně. Aha, okej. Okay. Ty pičo, tady je past. Medvědí jsem do ní mám šlápnout. Na tom šutru? Jo. Ty to říkal kozy, že jo, že tam je. To si ji našel. Šup, pič. Ale taky se hlavně docela rozjížejte, jo. Přece jenom... Chceš mi dát žebřík, abych se dostal nahoru a měl trošku vyvýšenou pozici? Jo, můžu ti dát jeden. Leží. Postýlka. Postel a zeď, kámo, tady, jsme šli blbě. Tady jenom postel a zeď. V té pece není nic, cože? To dej tu postel aspoň, se nemůžu už tak respawnovat, kdyby to byly. Jo, vemuj. Takže tohle jsem úplně nepřečetl, to je dobře, no. Nějaký jiný nápad. A to možná nejsou žádný jiný dveře? Ne, tady je to úplně prostě ruma. A tady je okno, víš, že bychom se podívali, co tam je. Jo no, to ček, já to čeknu. Dobrý nápad, jsem vůbec neviděl to okno. Dvoje dveře. Jedny vedou jakoby doprava. Jakoby tam tím směrem, kam koukáme si vidíš. Jo, a ty druhý ven asi. Tam, a ty druhý ven. Tím pádem tohle bude jenom střílna, kámo, tam totiž to... A není to žádná díra do země, což je divný. To bude za těma pravýma dveřma, že jo? Jo, to bude za těma pravýma dveřma, ono bude žebřík tím pádem, protože tam jenom trojúhelník, ne, jestli to říkám dobře. Takže asi spodem to vzít. Tady přesto. Protože tam očividně povede žebřík jenom nahoru. No já bych šel asi jenom klasicky tudy, no. Přes tuhle ty dveře. Asi jo, no. Nějaký jiný nápady? Tak jdem, ne? Nebo? Počkej. Jo.
No, se jo. Tohle asi nebude mít úplně. Nic víc nemyslím, ještě jednou bych se mohl hrát. Ty vole, mě to nevěděl. Ježíš, sorry. Pojde. Ten nemusel by být. Ta šance prostě je, to žije. Ale nice, nebo kámo, nebo. No, jestli to z toho získáš. Jo, určitě jo. To hajzlu. Bude na zemi. Alba ne, no. Jo. Pick up. Vy jste někdo zapálil, doufám, že Mika nebouchne, ty vole. Mě přišlo jakoby kouřil, je tam něco v té bedně. Ne, vůbec nic. Se dalo čekat. S tím jsme počítali, to je dobrý. Je tu někdo se mnou, kdo má ještě ty streče, že bys tam hledal zase 4. Já mám. Každý dáme OK. Dáme 2 a 2. Nebo Klox může tak dávat. Tak Kloxy pojď, dáme 2 a 2 jo. Každý 2, tak 3 a 2 na dem. Tempry. A možná počkáme, jestli ty dveře rozpadnou, jestli tam není nějaká tureta nebo něco. Jo, tak ti to řeknu, nebo... Ne, není, není. Jsou tady dveře, ale ten na... Brokovnice. Brokovnice, jsem down. Počkaj tě, bylo tě. Jako takhle, podle mě šance tohle bejsu od jedné mě je docela nízká v tuhle chvíli. No jedem ty dveře, šup. Okej, tak moment, já jsem nažeru. Já teda doufám upřímně, že tam bude další shotgun tureta. Lomziko, nechci se jít podívat po nějakém dřevě a kloutu, mezi tím. Ale, hele, hele. Tak pojď. Co je? Uhni. Počkej, já počkám, až vole tam nebudou ty dveře, ne? Asi, aby viděl stejně. Já už je tam nemám, čo? No, to už taky ne. Okay. Ale je vidět, podle mě. Tady. A ono to stojí hodně hitů, ne? Ale zničit, nebo není? To už čekaj, čupnu před tebe. Čekaj, stejně jak... No, zapadl koberec. Já tam vidím ten, tu hlaveň. Čekaj. Já si taky. Ježiš, ten schoří jak... Papír. Bacha boukne, když zabiješ. Bludí po lese, úplně ztracený. Dehydratovaný všechno. Hráč u mě, squarem. Ne, skučí. Ale má zbroň, je down. Oh, co, nice. Co mi trefil týpek? Čekáš, já jdu dělat tu skvělou turetu. Kde má ten kvér týpek? Jen brokonice, kuše. Ty vole, předtím se na mě neotáčela. Se na mě otáčí furt. Jo, revolver. Vydrží dost, ne? Podle mě toto, ale... Kumbac. Nice, pěkně. Pěkně. Ale dokonce nám vyhodila to. Look great you? Jo. Nice, počkám, furt to zase někam nechvátáme. Ano, brokovnice. Dobré je to. Look great feel beru a dám další dvě nálože, jo? Mm-hmm. Tady není co řešit, tady jsou dveře, že jo? Jedna, druhá. Tady to tam naslyším, no, ale... Vidíš, tak to minimálně ne tu klasickou, sečli. Ale... Čekaj, já jdu, já to krám půjdu. Počkej, až spadnou. Jdu. Všechno, víš, že jsem zkušený, jo, v týře, prostě v pohodě. Je tady něco pancéřovaný, asi se mi nelíbí. A další dveře. No, tak to asi jasný. Ty to mají jinak navržený, tuhle base. No, kolik máme sečů? 8. 6. Kolik máte? 8 a 6, Lamzík má něco? Ne, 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 já jsem ti všechno dal. 8 a 6, to je 14, že jo, takže máme ještě tak nějaký troje dveře. 3, 2, 1, jdem. Run, bitch, run. Ale možná bys mohli jít ven, jako jsme tady všichni. To, jo, on je kluk zvonku, dobrý. Já to beru, neboj. Všechny dveře, čekám. Malinká bedna. Turet nikde. Bedně medvědní maso, prase a vlk. Jinak building plany. Dáme další, plamenomet. Je vidět? Jo, je to v pohodě. Počkej, já se mu ten... Počkej, tak můžem? Ten oba? Do čeho střílíš? Do toho bílýho. Nebo do toho bude možná. Já mám 4 sečily. No teoreticky půjdem podle mě poslední dveře teďka. Otázka je co prakticky, že? Upgrade tam je, brokonice není. Máte ještě někdo dva nebo ne? Já mám dva. Tak na Instagram. Tak jdem, go. Krejte tam venek, když tak někdo hlavu. Bacha na to jde ty. Jo, čekám, čekám zase na dveře. Už se rozpadaj, pec, spacáky, bedny, bedna. Do kam mají ten útr s těma garážovýma. Do jedný se dostanu, tady něco je, tak to aspoň vemte. Furt než si jsou prázdní, nějaký sulfur aspoň. Kámo, to jsou jenom garážový, takže by nám na to měl stačit 4 ty, že jo, 4 sečle, já mám 2. Takže bychom potřebovali rychle ještě dokraftit. Ale možná tady dva počkejte, no, a někdo pojďte se mnou ještě. No, pojďte se mnou někdo ještě, jdem aspoň ve dvou. Tak mám jít já už sebou. Somebody bitch. Tak jedu, jedna, dva. Ty budou chtít kámo víc tuhle ty. Máš 600 výdrže, ty budou chtít 5.
Celkově. To nevadí, ne? No to máme, to jako máme, to je v klidu. Je to rostou. Počkej. Spí tu týpek. A má tu už si nevěděl, spí na bednách. Bednách spousta šutru, spousta orečka. Nějaký nástroje, ty beru, ty lepší. Já bych možná zaušil ty dveře, co máme tady, kámo. No, už on dost nevyvíš, co je hodně. A tady to jakoby moc nejde, úplně tomu nevěřím. Ty si berem, co potřebujete. Určitě by vzal... Něco v týho šípe dneště, co stojí. To pobylo dobré. Týpka jste zabili? Nezabili. On chcípne. To že chcípne. Kdyby si ka probral. A jenom tsss. Jo, už je asi mrtvej. Rána jistoty. Pravděpodobně. Rána jistoty. Čmo bouchne bombou hlavy. To čau. Lol. Kámo ta bouchla strašně rychle. Divněte mi ten spacák, byl tím svým mrtvou už tak po 70. Já se mrknu. Kdo se obětuje? Počkej, já se podívám, zkusím to trochu víc z dálky. No nic to nevidím, kámo, to je dobrý. To je hezký. Dřevo, když tak berte. Náboje tady má nějaký. Nějaký metky, když tady granáty. Jo, vlastně to musí trápit. Tak já budu to dřevo. Ale má to spoustu jídla, ale. Já a dostaneme se přes ty další dveře? Jo, odpaluju, jo. Máš? Brokovnice, brokovnice, brokovnice jsem zpátky, dobrý je to. Čekaj, já se healnu. Doufám, že tam není další. Čistý, pojď. No je čistý, kabord a bedny, tak snad co to je. Hele, 3 rifle body, 15 těch, kámo, tady dobrý. Hele, tady 15 těch, sečil charge. AKčko, 15 sečlů, nice, kámo. To je dobrý, hodně nábojů, gunpowder. Dobrý, podle asi měním zbraně. Rozhodně to nepoberu, to co tady co je. Co musíme vrátit, to nedáváme. Co když tady dám naše double lory? Počkej, no, to my nemůžeme vlastně ten toolbox, my vlastně nemůžeme ten toolbox, my jsme se zničit toolbox. A ten jde dost pomalu teďka. Ale my nemáme na nový, asi ne. Co má ten frér u sebe, revolver, nějaký ty. Tak to by se tady našlo v těch bednách na nový, ne? To by se dalo natěžit, že jo, v pohodě. Ale... Rozhodně bych to nějak zabetonoval, ať si se můžu vrátit. Ale co kdyby nějaký vohnivý kulky, ne? Zkusit těma vohnivýma kulkama. Jak které? Ale možný všechno je jiný než... Pro rychle, co? Já udělám dveře. Jsou. A nechal bych to bez kaboru, za tu chvíli to někdo ne snad. To asi ne. Pane zpátky s lootem a vrátíme se proto. Tak jsme zpátky, jdeme dolutit ten zbytek. Co tam ještě vůbec zbylo, ani nevím, tyjo. Vůbec neberte ty sewing kits, těch máme fakt hodně. Ty metky, ty vemu nějaký klot, nějaký ledr, ale to máme všeho relativně dost, jakoby. To úplně nepotřebujeme nezbytně. Low grade fuel berem. Ty berem, pružiny vemu. Lano vemu. Čarkou. Což ještě v té druhé něco zajímavého, jo, ten beru určitě taky. Jo, tak to povedem kam všechno, to beru i to dřevo, to se hodí. Barely na vodu, to asi nás. Ale zbraně tady si nechávat nebudeme. Brokovnice. Je tam jeden brokovnice prostrandu. Tady jsou syringe, ještě koukám, to bychom taky mohli někam naspat, jestli je poberete. Tak jo lidi, my jsme pobrali zbytek a běžíme už zpátky, doufujeme, že doběhneme. Každopádně pro dnešní už to bude všechno, jelikož jsem si myslím, že to bude docela dost dlouhý, dost akční. A Helenu necháme kompletně na příští díl, stejně tak jak stavbu basy na Helenu, tak i samotnou Helenu, doufejme. Třeba to bude fail, třeba chcípneme, to teprve zjistíme. Každopádně, jak říkám, necháme to na příští díl, věřím, že já dnešní díl bavil. Raid byl za mě docela povedený a co je větší, pokud vás bude určitě dejte like, koment, odběr, vzdejte, já budu strašně moc rád a u dalšího Let's Play z Rostu nebo nějaký jiný série se opět uvidíme. Já mám přesně zbytek dne a mějte se fajn. Čau čau. Čus. Čau.